Musíme zastavit válku a pak začít vyjednávat o budoucím uspořádání. Možná dojde k nějakému kompromisu, ale nemůže k němu dojít bez Ukrajiny, Ruska a zemí, které budou dohodu mezi nimi garantovat. Těmito slovy překvapil tento týden prezident Petr Pavel celou veřejnost. Ještě nedávno totiž byla česká zahraniční politika vcelku nekompromisní. Jednoduše řečeno, dokud Rusko okupuje suverénní území Ukrajiny, není pro mírová jednání prostor. Dokládá to i zcela nedávný výrok premiéra Fialy. Konflikt může skončit jenom tak, že agresor bude poražen. Objevují se tady logicky úvahy, zda se postoj Česka mění. Slova prezidenta Pavla se totiž velmi blíží výrokům, za které byly tvrdě kritizováni například premiéři Orbán a Fico. A české opoziční strany si toho nemohly nevšimnout. Třeba šéf opozičního hnutí ANO Andrej Babiš k tomu napsal. Jsem rád, že se na tom konečně shodneme i s panem prezidentem. Jen nevím, co teď budou říkat všichni ti, kteří za takový názor dosud kreslili na tváře ruské vlajky a mluvili o kolaborantech. Jak tedy máme výroky prezidenta chápat? Mění se naše zahraniční politika ve vztahu k rusko-ukrajinskému konfliktu? A svědčí prezidentova slova o určité změně nálady pouze v naší zemi, nebo jsou odrazem měnícího se postoje celé Evropy a případně i Spojených států? I na to se budu ptát dvou kandidátů do Evropského parlamentu. Za koalici Spolu je to František Talíř a za SPD a Trikoloru Petr Mach. Pánové, zdravím vás, hezký den. Dobrý den, díky za pozvání. Dobrý den. Třemi větami na začátek. Nechci tomu výroku dávat žádný přívlastek, tak se omezím na to, že je ten výrok nový. Jak to vnímáte vy, pane Talíře? Co je v něm stěžení? Stěžení je to, že prezident Petr Pavel říká, ty podmínky, za kterých se případně bude jednat, stanoví Ukrajina. To je na tomto klíčové. Pokud má Ukrajina sílu se bránit, nechce bránit a my jí v tom pomáhejme jako napadenému státu. Ale nejde to malovat bez nich. Prostě oni si musí říct, jsme schopni se bránit a nebo chceme jednat. Musí to být prostě podle jejich not. Dobře, pane Machu, pan říká za podmínek Ukrajiny, on tam mluví ale i o Rusku a mluví tam i o dalších zemích. Jak vy to vnímáte? No tak my jako SPD a Trikolora od počátku voláme po mírových jednání. Myslíme si, že prostě ta současná strategie Ukrajiny a Západu je chybná, že určitě nevede k tomu výsledku, který si přeje premiér Petr Fiala v tom výroku, že musí být Rusko totálně poraženo, protože to prostě není realistické. Takže já vnímám ten výrok prezidenta Pavla jako posun k realismu, pokud jde o tu válku. No a tak Ukrajina má zatím takový tvrdý postoj, že prostě nepřijme žádné mírové jednání, dokud bude Rusko na jakémkoliv kousku jejich území. Dá se to v případě napadné země chápat? No, chápat to lze jako z morálního pohledu, ale s ohledem na cíl, jako aby Ukrajina nějak přežila, aby jí zbyli nějací živí obyvatelé, to samozřejmě v reálné politice prostě nejde o ta přání, že tam jde o to, co je realistické. Já bych se rád vrátil ještě k tomu výroku. Proč podle vás přichází teď někdo to bere jako otočku? No, já si myslím, že to není jenom tak z hlavy pana prezidenta Pavla, že to svědčí o tom, že celý Západ se chystá na změnu té strategie. Já to vítám, jakože konečně je tady vůle jednat o míru, než jenom pokračovat v udržování té války. Vy to vnímáte vůbec jako něco nového, protože vy jste zmiňoval, že tam je zachována ta Ukrajina, která nicméně je tam zachována také s podmínkami Ruska a dalších zemí. Já tu situaci vnímám velmi osobně, protože jsem tam byl, Mykolájev, Cherson, Oděsa, to jsou všechny místa, která jsem navštívil. Viděl jsem to utrpení, kterým tam lidé procházejí. Mluvil jsem s doktory, kteří pod bombardováním operují. Mluvil jsem s vojáky, kteří přišli třeba o nohy. A my přece jim nebudeme říkat ústy třeba Petra Macha to, vzdejte se, teďka už odepište ty svoje bratrance, další příbuzné na těch okupovaných územích, kde se tenhle teror odehrává. Pardon, ptal jsem se na to, jestli vnímáte ten výrok jako nový něčím, jestli ho vnímáte, že nějak mění tu situaci. Jediná věc, kterou je potřeba opakovat, jednat podle podmínek Ukrajiny, tak, jak Ukrajina stanoví. My jim v tom pomáhejme, ale neříkejme jim tady jako zapecí, tady, kde válka neprobíhá, co vlastně oni mají dělat nebo ne. Já se bojím, že jste stále neodpověděl. Vnímáte to jako nový, jako obrat? Jako obrat to určitě nevnímám, já to vnímám jako nějakou kontinuální linku toho, že podporujeme Ukrajinu, stojíme za Ukrajinou a ona říká, co od nás potřebuje v té pomoci nebo třeba v těch vyjednáváních. Vy, pane Machu, vidíte rozpor v tom, když na jednu stranu teď prezident mluví o ukončení nebo o nějakých minimálně mírových jednáních, která by měly nastat,
nebo on tam mluví o tom, že must, tam v tom anglickém rozhovoru používá to slovo, že musí přestat. A na druhé straně iniciativu na dodávání munice na Ukrajinu. Je to za vás něco, co je přirozeně spolu může fungovat, nebo je to v rozporu? No dlouhodobě nikoliv. Tak samozřejmě vláda má tu moc rozhodnout o penězích, o nákupu munice. Prezident tu moc nemá, ten neschvaluje ty výdaje, ten může mluvit v tom smyslu, co by se muselo udělat, aby to dopadlo nějak rozumně, racionálně. A já myslím, že každý člověk, který má oči a uši, tak pozoruje, že ta současná strategie prostě nevede k tomu cíli, to znamená vytlačit Rusko na východ, k tomu cíli, který má i naše vláda. A já myslím, že si můžeme tady připomenout slova Alberta Einsteina, který říkal, co je definice pošetilosti nebo šílenství, opakovat stále stejnou věc dokola stejným způsobem a věřit, že najednou povede k jinému výsledku. Takže my pozorujeme, že pokud česká vláda dá, řekněme, miliardu na nákup dělostřelecké munice, tak tam pošleme 300 tisíc kusů dělostřelecké munice. No a pravděpodobně Rusové taky dovalí z druhé strany 300 tisíc kusů dělostřelecké munice. A Ukrajina, každý si přeci musel všimnout, že Ukrajina tahá za slabší konec provazu, pokud jde o jednu důležitou složku, a to je počet vojáků, protože prostě Ukrajina je méně početnější než Rusko. Takže Ukrajině dochází vojáci. Pardon, že tady teď ta změna postoje reagovat i na tu situaci na frontě, kdy teď z fronty chodí každý den zprávy o nějakých posunech. Tak zatímco my, jako řekněme, SPD a Trikolora, ale správně jste připomněl, že to stejný říkal premiér Fico nebo premiér Orbán, tak my dlouhodobě od počátku voláme po těch mírových jednáních. A já mám pocit, že někteří zatvrzelí bojovníci, jako třeba ministrině Černochová nebo Petr Fiala, že možná začnou mluvit o mírových jednáních za rok, za dva, za tři, za čtyři, ale to už bude ta ruská armáda posunutá úplně někam dál na západ. Takže... Pane Talíři, vy si nemyslíte, že teď, když se bavíme právě v souvislosti s frontou a s posouvající se frontou, s úspěchy ruské armády na Ukrajině, že není ten správný čas na to se bavit o ukončení těch bojů teď a hledání nějakého řešení? Důležité je si říct, proč teďka Ukrajina ztrácí. No, protože mimo jiné ji málo podporujeme za západu. To je prostě realita. A jestli tady Petr Mach říkal, že je chyba opakovat stále stejné chyby, navazovat na ně, tak to je přesně ta situace. 2014 západ plus minus mávnul rukou nad tím, že jsme, jako Krym byl odevzdán. Zněla tady slova i o tom, že prostě Ukrajina je umělý stát. No, mávli jsme nad tím rukou. Teď najednou jsme nechali to Rusko vyzbrojit a ono zase napadlo celou Ukrajinu, zase šlo o kousek dál. Jestli my teďka zase řekneme, tak už dobrý, naivně budeme Moskvě věřit, že už jako stačilo, tak za pár let se dočkáme toho, že se vyzbrojí a půjde zase dál. Jediné řešení je pevná hranice mezi tou totalitou a svobodným západním světem. Pane Talíři, vy jste byl na Ukrajině. Vnímal jste tam, že ta vůle stále bojovat je tam třeba stejná jako na začátku konfliktu, nebo stejná jako vůle těch, kteří o tom mluví a nejsou na Ukrajině. Jestli vůle u obyčejných Ukrajinců je stále chodit na frontu nebo se vracet z zahraničí a bojovat na frontě? Mluvil jsem s lidmi, ať už to byli v uvozovkách obyčejní lidé, kteří v těch podmínkách žijí, stejně tak s vojáky, kteří samozřejmě těžce snáší tu situaci, to extrémně náročné. A proto jsem se jich ptal, kde berete tu sílu vlastně bojovat a třeba i ztratit svůj vlastní život. A oni říkali, no protože víme, že Buča, Irpiň, Cherson, to nebyly žádný omily. Ta naivita toho, že když se nestřílí na frontě, takže je jinak klid, to tak není. Na těch okupovaných územích ruská rozvědka operuje, stále tam jsou děti kradeny, stále tam jsou ženy znásilňovány, stále tam jsou lidé mučeni, s nimi jsem taky mluvil, i s lidmi, kteří prošli ruským zajetím. A oni vlastně v téhle situaci řeší, jestli ty lidi, kteří na těch okupovaných územích žijí, jestli je odepíšou a vzdají se, a nebo jestli se budou snažit vesnici za vesnicí přece jenom z toho vysekat. Pardon, v kontextu toho, co říkáte, by tedy Ukrajinci, kteří zde žijí a měli by se vracet zpátky na Ukrajinu, by měli tam ochotně se vracet, nebo my bychom měli i napomáhat v tom, aby se tam vracet mohli. Měli bychom jim poskytovat veškeré prostředky, aby se mohli vrátit na Ukrajinu. Spousta z nich jich odešla dobrovolně, spousta z nich to zvažuje a říká, ano, my máme třeba svoji rodinu, ale bude-li to náš stát potřeba, tak jsme připraveni ještě na základě povolání se vrátit. Pokud se takto rozhodnou, tak my jim k tomu máme být nápomocní. Jo. Vy jste, pane Machu, přesvědčen o tom, že ta vůle tam stále na Ukrajině je stejná? No tak ti lidé prostě, jak se říká, hlasují nohama. Pokud jich stovky tisíc, teď myslím bojeschopných mužů, uprchli před tou válkou na západ, někdo do České republiky, někdo do Polska,
a tak dále, někde do Maďarska, tak to znamená, že oni bojovat nechtějí. A Ukrajina teď zesiluje tlaky na to, aby byli tady ti lidé vydáváni. Česká vláda tak jako začíná v té věci lavírovat. No my jsme proti tomu, jako teď říkám za SPD Trikoloru, vydávat ty lidi vlastně na jistou smrt. My jsme proto, aby se udělali mírová jednání, aby se udělala a aby ti lidé pak se mohli vrátit do mírového území. A pokud je prostě o ty nejspornější území, já si myslím, že civilizované řešení by bylo uspořádat v těch východních oblastech referendum pod nějakým mírovým dohledem, aby se ukázalo, jestli většina chce žít pod Ukrajinou, nebo jestli chtějí mít nezávislé státy, nebo pod Ruskem, protože buď se to vyřeší takhle civilizovaně referendem, nebo to řeší strašně krutě válka. A mně připadá, že prostě ta strategie skutečně vede jenom k umírání lidí. Teďkon tady vláda zvažuje, že by tam poslala, předpokládám, proti vůli těch lidí, ty Ukrajince, kteří u nás žijí, aby tam vlastně zemřeli. A teď je otázka, jestli to prostě Ukrajině stojí za to. Zatím to vypadá, že ano, ale nevím, jestli to mají úplně dobře promyšlené, protože se mně zdá, že ve výsledku oni dobře, to, co udělali, tak můžou... Vláda tak jako začíná v té věci lavírovat. No my jsme proti tomu, jako teď říkám za SPD Trikoloru, vydávat ty lidi vlastně na jistou smrt. My jsme proto, aby se udělali mírová jednání, aby se udělala a aby ti lidé pak se mohli vrátit do mírového území. A pokud je prostě o ty nejspornější území, já si myslím, že civilizované řešení by bylo uspořádat v těch východních oblastech referendum pod nějakým mírovým dohledem, aby se ukázalo, jestli většina chce žít pod Ukrajinou, nebo jestli chtějí mít nezávislé státy, nebo pod Ruskem, protože buď se to vyřeší takhle civilizovaně referendem, nebo to řeší strašně krutě válka. A mně připadá, že prostě ta strategie skutečně vede jenom k umírání lidí. Teďkon tady vláda zvažuje, že by tam poslala, předpokládám, proti vůli těch lidí, ty Ukrajince, kteří u nás žijí, aby tam vlastně zemřeli. A teď je otázka, jestli to prostě Ukrajině stojí za to. Zatím to vypadá, že ano, ale nevím, jestli to mají úplně dobře promyšlené, protože se mně zdá, že ve výsledku oni dobře, to, co udělali, tak můžou za vás stručně nevydávat Ukrajince nebo nevracet je zpátky na Ukrajinu podle SPD a Trikolory. Nevracet je do té války, ale jakmile budou mírová jednání, tak samozřejmě se můžou vrátit. Pane Tavíři, za vás by prosil také jasně, za vás tedy vracet ano. Vytvářet podmínky, aby se vrátit mohli. Oni jsou k tomu připravení, mnozí říkají ano. Oni asi můžou hned. Můžou, ale jsou to jako velmi často osobní příběh, kdy oni říkají, já bych šel, ale rodina mi třeba volá, potřebujeme, nechceme, aby ty si padnul, náš syn. Takže vytvářet ty podmínky, zatím ne na sílu. Ukrajinci si takže myslí, ty podmínky jsou, teď mohou ne sednout ne na sílu. Na vlak a jet. Mohou mobilizovat na Ukrajině. A jednou větou reakce. Proč se tak zaťatě v roce 2022 hned na začátku to ruskojazyčné obyvatelstvo na východě Ukrajiny bránilo, protože dobře věděli, co se dělo těch 8 let na Krymu. Proto je nevítali květinami, ale proto oni se byli schopni bránit a jsou schopni bránit nadále, protože ví, co se na těch okupovaných územích za zvěrstva děje. Proto i ti ruskojazyční Ukrajinci se brání těm okupantům, kteří... Dobře, já to prostě shrnu, za vás vydávání ano, za vás vydávání ne. Vydávání ne. Děkuji. Jdeme dál. Chtěl bych za vás osobní názory teď k tomu, zdali teď je ten čas na ty rozhovory. Prosím krátce. Velmi krátce. Řekne-li Ukrajina, je čas na rozhovory, ať jsou rozhovory. Je čas na rozhovory? No je za minutu 12 nebo 5 minut po 12, musí se okamžitě zahájit mírové rozhovory. My jsme se právě na tuto otázku tle také občanů v českých, na Českobudějovicku, Olomoucku, Karlovarsku a také ve středních Čechách. Pojďme se podívat na jejich odpovědi. Já si myslím, že jedna strana je tady agresor, druhá strana se v podstatě jenom brání a tam si nemyslím, že úplně jako z druhé strany nějaký zájem o to mírové řešení je. No. Já si myslím, že už by to mělo skončit, protože tam umírají lidi hodně. Nejsem moc pro to, aby se uzavřel mír, protože to mír nikdy nebude, protože to bude vždycky na úkor Ukrajiny, takže spíš souhlasím s tím, aby se posilovali, vlastně aby jsme jim pomohli. Já si myslím, že Rusko by mělo odejít z Ukrajiny a být na svém území. Napadli Ukrajinu neprávem, že jo, a z tohohle důvodu nevidím, proč by s nima měli jednat a s Ruskem jednání nikam nevede. Myslím si, že Rusové s Ukrajinci nikdy spolu nesednou za prvé, za druhé. Jedná se o to, že Amerika musí přestat financovat Ukrajinu, protože Ukrajina nemůže nikdy tenhle ten konflikt vyhrát. Lidi jsou blbí a nejsou schopní se dotáhnout k tomu, aby přestali si navzájem ubližovat. No by bylo dobře, kdyby už přestali starý ti, aby bylo mír, aby se žilo dobře. Rusáky by měli hlavně vyhnat, jo. Jo, to je provokatér celého světa. Já si myslím, že by měli si zasednout k jednomu stolu
Rusáci s Ukrajinou, s Ukrajincema. Mírové řešení by bylo hezký, kdyby Rusko odešlo. Já si myslím, že s tím Ruskem to mírově asi nepůjde. A bylo by to nejsnažší a nejlepší řešení. Pánové, chtěl byste dostat k nějaké budoucí roli Ukrajiny v Evropské unii. Vím, že i součástí vaší agendy je nějaká integrace Ukrajiny do Evropské unie. Jak byste si ji prakticky představoval? Jednoznačně ano. Bylo by falešné říkat, že to bude zítra, že to bude za dva roky. Ne, ty procesy se nedají obejít. Ukrajina, nemusíme to malovat na růžovo, potřebuje těmi reformami projít. Ale za 10 let, když na tom budeme usilovně pracovat, my, kteří jsme toho názoru, že Ukrajina, Moldavsko můžou Evropskou unii významně posílit, tak věřím, že se součástí unie stanou a že nás tento 40-milionový národ posílí. Mimo jiné, i proto, že má nejzkušenější armádu na našem kontinentu a bude velmi taktické a velmi geopoliticky správné rozhodnutí, aby Ukrajina byla součástí jak Evropské unie, tak NATO. Protože s ní budeme silnější. Poprosím ještě o názor pana Macha, jak vy vidíte budoucnost Ukrajiny v Evropě? No tak kdyby Evropská unie měla tu podobu, jakou měla, řekněme, před rokem 1992, před Maastrichtskou smlouvou, kdy to byla víceméně jako plus minus dobrovolná spolupráce zemí, tak samozřejmě jako ať se přidají další, ať se přidá Ukrajina, ať se přidá Turecko, ale Evropská unie víme, že se vyvinula v mechanismus prostě dotační, zdaňovací a hlavně přehlasovávací, takže v našem zájmu České republiky jsem přesvědčen, že není, aby přibyl další subjekt, třeba 40-milionový, ať by to bylo Turecko nebo Ukrajina, anebo i menší státy Balkánu, kteří by nás mohli v něčem přehlasovávat, to znamená, zase by přibylo nějakých rozhodnutí, které by byly proti zájmu proti vůli České republiky v těch konkrétních hlasováních, které by každý rok nastávaly v různých politikách. Nemluvě o tom, že není podle mě v zájmu českého daňového poplatníka, aby naše peníze přerozdělené přes Brusel šly do Turecka, šly do nějakých jiných států. Takže my jsme proti přidávání dalších států do Evropské unie. Jsou to další prostředky z daňových poplatníků do společné evropské kasy? No ano, ale my tady mluvíme o přidávání zemí, které jsou pod průměrem, tak znamená, že by to určitě bylo tak, zejména v případě velkým způsobem zemědělské Ukrajiny nebo v průměru chudšího Turecka, to stejné platí o Ukrajině, takže je jasné, že podle stávajících pravidel bychom na tyto země dopláceli, to je evidentní. Pane Zlíři, vy jste mluvil o nějakých krocích, které budou jistě muset, že to bude trvat, třeba už před válkou se na Ukrajině mluvilo hodně o korupci, jak to může vypadat v té zemi, která po té ruské agresi bezprecedentní bude velmi zpustošená? Tam se velmi změnil narativ, kdo krade, pomáhá Rusku, čili ta korupce je teď velmi, velmi přísně potírána. Ale proč jako je to nejenom hodnotově správné podporovat Ukrajinu, ale i geopoliticky prozíravé, protože se tam otvírá obrovský potenciál, obrovský trh pro české firmy, tam bude potřeba celou východní Ukrajinu rekonstruovat, kapitál světový tam bude směřovat a když u toho budou české firmy, které už mě často kontaktují, tak to je jenom dobře. Když tam zlaté české ručičky pomůžou té rekonstrukci, tak je to přece vítané. Naším národním zájmem je, abychom mohli nechat české firmy růst tím, že půjdou na Ukrajinu a budou tam pomáhat jí obnovit. Pan Machovi, to vnímáte jako, že tam že vzniká trh nebo nějaká čistá potřeba, kdy ta znamená země? Tam bude určitě spoustu příležitostí, ale na to nemusíme mít Ukrajinu v Evropské unii, aby tam mohl investor jít, tak jako do České republiky mohl jít investor z Mexika nebo z USA. Prostě to vůbec nesouvisí se členstvím v Evropské unii. Takže to, že až ta válka skončí, že se tam objeví různé business příležitosti i pro naše podnikatele, to je prostě evidentní, ale vůbec to nesouvisí se členstvím v Evropské unii. Já se zeptám ještě na aktuální událost z tohoto týdne, kdy spáchán atentát na slovenského premiéra Fica. Bude to podle vás mít nějaký dopad na bezpečnostní situaci v Evropě nebo na Slovensku? Ta událost je strašná, je takhle blízko nás, České republiky, a nejhorší na tom je, že se to zatím jeví tak, že to nebyl nějaký náhodný šílenec, ale že tam šlo prostě o akt politický, že to byla politický atentát a že to bylo tedy motivováno tím, že premiér má odlišný názor a on měl odlišný názor
řekněme, od prezidentky Čaputové nebo od našeho premiéra Petra Fialy. Vzpomněme si, že naše vláda se snažila trestat v uvozovkách Slovensko za to, že má jiný názor. Ten jiný názor dnes vlastně vyslovil i Petr Pavel, to znamená, že by se mělo jednat o míru. A v podstatě byla vytvořena taková situace zloby, že někdo, kdo má tady ten jiný názor, tak je jako nějaký nepřítel státu, vykreslován tou naší pěti koalicí, vládou a nynější slovenskou opozicí. Takže já myslím, že to je velmi nebezpečný trend. Já hlavně přeju premiérovi Robertovi Ficovi, aby se z toho prostě dostal ve zdraví, ale ta jeho situace je samozřejmě velmi, velmi vážná. Pane Klejři, i vás poprosím o reakci na ten atentát ještě s doplňující otázkou, jestli právě po tom aktu nemůže být ta, řekněme, to vnímání slovenské politiky akceptovatelnější v politice, jestli ho to nemůže, jestli tím premiér Fico třeba nestratí trochu toho despektu, který někdo k němu mohl chovat. Násilí nesmí být součástí naší společnosti. Já se modlím za to, aby se premiér Fico uzdravil. Zároveň je naprosto odporné zneužívat to násilí k nějakému politickému boji, k boji proti opozici, k boji proti médiím. Zneužívat, vlastně vydělávat politický kapitál na tom, co se tomu člověku stalo. My se musíme modlit za jeho zdraví a musíme se snažit o to, abychom ty rozpory ve společnosti dávali dohromady a nejí prostě rozeštvávali, nestavili Čechy proti Ukrajincům a tak dále. My musíme dávat lidi dohromady. Pánové, já vám velice děkuji za tuto debatu. O tomto tématu teď budeme mluvit i v závěrečné části našeho pořadu. Ještě jednou děkuji. Děkuji a hezkou neděli. Naschledanou.